bohatý továrník záhadně zmizel. Ráno se vypravil k dentistovi Krejzovi a když se vrátil, zamkl se v koupelně. Geniální policejní inspektor sluha Pazdera, jde podezřelý číslo 9, jste desítka. A jeho neskušený praktikant. Pan továrník slečna byl zavražděn. Ale to je strašné. Zahajují vyšetřování. Pane Klobučníku, čím jste zabil továrníka? Špatně, hlaváčku. Klidně mu tykejte. Rozpuštěný a vypuštěný. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.